Fajn, až na pád v první RZ-tě to šlo a jinak trati fakt pěkný, občas šlapavý, občas se prostě jenom jeli brzdy, ale fakt dobrý. Dnešní závod byl z mýho pohledu dost těžký, jakoby z enduro série ho řadím mezi ty náročnější technicky. Ani mě se nevyhly technické problémy a nějaké pády, ale to k tomu asi patří. Klíny byly stejně jako loni takový technicky složitější, klouzalo to, ale jednička pád, v trojce asi čtyři pády, takže blbý, ale dobrý.